dáme si. Jo, tak jsou zbačky jde. Battle shifted top of Hoje das milhões. Mám hodit? Patřu, proč jsem to potvrdila? Tak se přidám na tebe, no? Že jo. A když třeba se pohádáme, tak by se že jo. Jo. A proč bychom se neměli třeba bavit? No a třeba proč bychom se neměli bavit, že jo? Jo. Kamarádi, dostávám zase peníze. No? Hej, on mi furt dává peníze, kámo. Tak ještě on dělá, on nás asi má moci dát. Že jo? Jo. Tak jsou na mě. Hej, víš, co mi přijde divný? Jako nejlepší? Víš tu basu? Že mi úplně tancujeme všechno stejně. Že mi tancuje úplně všechno stejně tancujeme, chápeš? Já tancuju bez místě, na toho nebudu rada. To je chudá. Že jo? Pasu, co jsem chtěla tady teď? Lebo když si vedě hodně, protože jako nám všechno dává, aby zase máme úplně plný edita, chápeš?
Co? Co? Tak, lidi. Počkej, dej mi tež mikrofon. Chceme něco říct. No. 20. ledna. Už tady Nikola. Je to trošku jako zajímavé, jo? No a musíte... Tak půjdeme na podpisování plakátu a tak. Tak pojďte. Tak jo. Co? Víte co? Jo, tady máš, počkej, stop, jo? Tu máš, tak tady máš dopis, já už nic jako nemám, protože pojď sem, Niko. Máme stejné. Máme stejné. Tak si dejte stejné. Mám prostě takové. Tak jo. Takže lidičky, tohle už je více důležité. Takže my teď jako budeme dělat to, takové popisy tak dále, jo? Protože jednou se stalo, že to nesmíte tady jako chodit, protože jako to vystoupení si tak jako končí, že jo, Nejko? Jo. Protože my jsme zase bohatí, tak dále, všecko. No a jsme zase jako... No jsme jako zase bohatí, no. Na tom Robloxu ne, tak prostě... Že já prostě víc je, jsme bohatí, protože máme zase Roblox. Takže být věc zase. Ale úplně všechny lidi jako podobně, ne, prostě si o nich říkáme takové téřství, ale jen o těch, kteří jsou zlí, takže... Takže... Dávajte si strašně pozor na nás, protože jako my jsme strašně hodní. No mluvte. Jo, no. Jako nevím, ale možná, že bychom zítra udělali druhý koncert, ale pro děti, chápeš? Já to nevím. Jako já tež jako nevím. No prostě jako já nevím, ale protože jsme ušli domů a zase bychom něco udělali, že jako už bychom nedělali takové plastiky, ale udělali bychom i pro ty nestarší, jako pro ty mladší, jako i to, chápeš? Že bude koncert nedostačí, ale ponětí. Takže ty to dostačí do pryč a ty to děti do... Ty to budou mít taky koncert, takže... Můžou i přijít nestarší i mladší, protože jako tenhle koncert je pro všechny, ale budeme být jako všichni budeme oblečeni jako my, jako holky, budeme oblečeni jako za děti, jako hezky, jako dětsky a tak dále, takže ahoj!